Ahoj, v tomhle videu bych rád představil. Kurva ty vole, to bude živak. Popíše celou montáž, která aktuálně... Kurva do piči. Zdravím všichni příznivce mrku a rád bych vás... Kurva. Zdravím všichni příznivce mrku a v tomto videu a článku bych vás rád... Tenhle návazec, nebo spíše celá montáž, je aktuálně docela... A další fígl, který jsem